A jak už jsem říkal před 9:30 zahraničním tiskem, dnes listoval můj kolega Jan Zika. Honzo, ještě jednou dobré dopoledne. Dobré dopoledne. Tak pojďme se nejdříve podívat na to, o čem dnes píší ekonomické portály. Ty se znovu zaměřují na Řecko. V jakém kontextu? Tak skoro s nadsázkou jsem čekal otázku, jestli zkrachuje dřív Řecko nebo Spojené státy, aspoň podle pohledu na ty ekonomické portály. To tak vypadá. Ty je to velmi napínavé. Přesně tak. Jednou jsou to Spojené státy, po druhé je to Řecko. Teď ale možná víc Řecko. Zase byl snížen rating, tentokrát ze strany agentury Moody. Ta snižovala o 3 stupně na CA, a to znamená, že to je vlastně jen o 1 stupeň nad bankrotem, takže ta situace je poměrně napínavá. No a naznačila tím pádem agentura, podobně tak jako Fitch už v pátek, že ten bankrot by se mohl blížit. A Řecko mimochodem má teď vůbec nejnižší rating vůbec ze všech zemí, které pokrývá agentura. No a Moody's upozorňuje, že ačkoliv bude ten rating pravděpodobně upravovat, nebo s jistotou upravovat a možná i směrem nahoru, až dojde k implementaci těch záchranných opatření, tak na druhou stranu je opravdu ten rating velmi nízko a je otázkou, jestli vůbec ta implementace se povede, protože právě to je jedno z těch velkých rizik. A to je, Honzo, odpověď na otázku potom, proč nezabírá ani ten druhý úsporný balík, na kterém se minulý týden shodla eurozóna? Je to možná tak, na druhou stranu ten balík zabírá. Je otázka, na co zabírá. On zabírá na finanční trhy, tak jak poznamenává třeba i Moody's, ale neřeší fundamentálně pochopitelně zadlužení Řecka a neřeší ani tu otázku, jestli se povede ta úsporná opatření správně implementovat. Tak pojďme dál. Čínské portály logicky zmiňují vlakové neštěstí, ke kterému došlo o víkendu, kdy se dva vagóny rychlovlaku svrhli, kdy spadli z mostu do řeky, pokud se nemýlím. Co k tomu dodávají čínské portály? Tak nejen čínské, třeba China Daily se tomu věnovala skutečně velmi rozsáhle. Tady já jsem vybral, ale třeba i New York Times, bylo to dnes i v International Herald Tribune, což je tištěná verze vlastně té mezinárodní od New York Times. No a věnují se tomu, co vlastně stálo za tím neštěstím. Asi 35 mrtvých, tedy připomínám 210 zraněných. Dále to ukazuje na ta bezpečnostní rizika, která souvisí s tím velmi rychlým rozvojem infrastruktury v Číně. A hlavně, co je tady možná ještě zajímavější, že se ukazuje, že ty oficiální zprávy z vládních úřadů a také ty zprávy, které původně byly citovány médii kontrolovanými vládou, tak jsou nekonzistentní s tím, co se ukázalo později. A to je, že vlastně zatím nemuselo být vůbec žádné přírodní neštěstí ani nic nenadálého, ale právě selhání systému, zanedbání těch bezpečnostních opatření, protože jenom připomínám tedy, že ten původní vlak se zastavil, tam mělo dojít k nějakému výpadku elektrické energie, do něho zezadu přesně narazil ten další vlak, ale zůstává tedy nevysvětleno, jestliže šlo o nějakou nenadálou událost, proč ten druhý vlak, vlastně proč ten strojvedoucí toho druhého vlaku o ničem nevěděl. Já předpokládám, že ani tato tragédie nic nezmění na plánech Číny rozvíjet tu síť vysokorychlostních železnic, včetně těch plánů spojit například Čínu těmito železnicemi s Evropou. Pojďme ale dál. Financial Times, ten se věnuje investičním bankám. Co konkrétně píše? No tak ten píše, že teď hlavně ty evropské budou muset velmi drsně škrtat náklady. Tady je to vidět i na té tabulce nebo na těch obrázcích. Ta první řada šipek, to jsou mezičtvrtletní změny u zisku nebo příjmů z obchodování, ať už hlavně tedy z dluhopisy, ale také s měnami a komoditami. To druhé jsou potom šipky, které označují většinou růst příjmů z poradenské činnosti, to znamená při fúzích, akvizicích a také při primárních emisích, ale tady je vidět, že právě ty propady z toho obchodování, které jsou dané tou rozkolísanou makroekonomickou situací, tou nejistotou, tím, že hráči se teď z trhu stahují naopak, než aby na ně přicházeli, takže právě tyto příjmy budou znamenat jednoznačné škrty. Mimochodem UBS, která tady na tom ještě nevypadá nejhůř, tam má asi pětinový pokles, ano, Goldman Sachs potom dokonce 60%, ale UBS už oznámila, že v celé té skupině hodlá propustit 5000 lidí celosvětově, takže to je jistě špatná zpráva pro ty další banky, které také budou muset hledat možnosti, jak ušetřit. Vraťme se do Číny. Už minulý týden alespoň agentury zaznamenaly zprávu o falešném, ale řekněme z brusu naprosto podobném obchodu firmy Apple právě v Číně.
A kdyby jednom bylo jich hned několik, pak se rozjela taková neformální internetová soutěž mezi uživateli a blogery, kdo vlastně přijde s novým obchodem a kdo jaký nafotí, tak byly opravdu velice věrohodné, možná máme některé obrázky, ale co je zajímavé, a s tím teď přichází Bloomberg, že dva obchody už čínskými autoritami byly zavřené, a to zdůrazňuju bez nějakého popudu Apple, ten nadále se k té situaci vůbec nevyjadřuje, ale přesto úřady zakročily, udělali takovou velkou razi vůbec mezi prodejci elektroniky, to je, myslím, kauza sama pro sebe, ale také tři obchody z těch původních pěti velmi věrných kopií, bych řekl, zůstaly otevřené a mě na tom možná zaujalo snad vůbec nejvíc prohlášení Yuchenga, to je právě ten majitel těch tří obchodů, které ale nebyly zavřeny, on má nějakou prý licenci na provozování, ale ne tedy na provozování Apple Store, to je jasné. A ten dokonce říká, že Apple dělá laskavost, když přesně napodobuje design a žádá, aby byl začleněn do společnosti. Nicméně z toho, co jsi říkal, když tomu ještě připojíme samozřejmě zprávy o norském masakru, které naplňují titulní stránky všech světových deníků, tak příliš pozitivního z dnešních světových deníků nemůžeme vyčíst. Najdeme přesto nějakou tu pozitivní zprávu? Tak dá se najít něco málo. Tohle po tom, co jsem říkal, už asi nezní příliš zábavně, ale přesto je to zpráva, která je poměrně pozitivní a přichází s ní dnes Daily Express deník a ten tedy ukazuje tohoto muže, který vlastně zachránil 20 z těch lidí, kteří byli napadeni, byli na tom norském ostrově, takže se mu vlastně podařilo je buď zachránit, anebo to nemůžeme přesně vědět, jestli oni by se také stali oběťmi, nicméně minimálně tedy vytáhl z vody a je to tedy Němec a jmenuje se Marcel Kleffe, je to mimochodem pokrývač, je mu 32 let. A on také říkal, že ti napadení byli velmi stateční, když na něj volali, aby se sám nepřibližoval, aby také on se nestal obětí té střelby, takže popisuje vlastně v detailu, jaké to bylo na místě, určitě velice, velice vyostřené, velice napínavé, ale přesto také popisuje ty heroické činy i těch samotných obětí a samozřejmě tedy těch, kteří přežili a samozřejmě také oni na oplátku, bych tak řekl, říkají, že on se zachoval velice dobře, když se do toho na vlastní pěst pustil. A mimochodem je to příběh, který dnes přebírají taky české zpravodajské servery, včetně té fotografie, kterou teď můžeme vidět. Jan Zika, přehled zahraničního tisku, děkuju. Já také děkuji.